Ve dnech 24. až 26. dubna se opět otevřely brány široké veřejnosti do areálu společnosti Reds Group, která již po sedmé pořádala tradiční ekologickou akci Den země. Generálním partnerem letošního ročníku byla Škoda Auto akciová společnost. Oslavy byly velkolepé a padly hned dva rekordy. Jeden v počtu návštěvníků, kterých dorazilo téměř 10 000, a druhý v počtu odezdaných mobilních telefonů. Návštěvníci Dne země přinesli neuvěřitelných 1336 mobilů a tím několikanásobně překonali stávající rekord, který držela Praha. až 25. duben patřil dětem z mateřských a základních škol. Během těchto dní navštívilo areál 2,5 tisíce dětí. Děti mohly soutěžit ve velké školní ekoolympiádě na stanovištích dceřiných společností Kovostýl Recycling, OTR Recycling, RPG Recycling, Gelpo, Steelmet, Modrý kvítek a Neoma Recycling. Dále pak na stanovištích kolektivních systémů Elektrovin, Ekokom a ve stánku Lesy České republiky. Děti se také mohly svést vláčkem Stevinka, navštívit piráty na lodi Naděje, zvířátka v Kovozo nebo se podívat na maják Šrotík. Veselou atmosféru v zahradě vyčaroval kouzelník Jiří Hadaš ve svém kouzelném karnevalu. V sobotu si návštěvníci mohli užít opět bohatého programu v celém areálu firmy. Byly připraveny segway vozítka, motokárová dráha, čtyřkolky, koloběžky, lukostřelba nebo biatlonová laserová střelnice. Děti se na chvíli proměnily ve farmáře v dětské farmě a pak už netrpělivě vyčkávaly na hlavním pódiu na Dádu Patrasovou. Velká sláva vypukla při otevření porodnice, kde se budou rodit zvířátka z kovového odpadu. Porodnici slavnosti otevřel generální ředitel společnosti Reds Group Bronislav Janeček, starosta Starého města Josef Bazala, místostarosta města Uherského Hradiště Stanislav Blaha a radní Zlínského kraje Ladislav Krištof. Jako velké překvapení pro všechny malé i velké přihlížející zvědavce se v porodnici ukrývalo i jedno čerstvé 5metrové miminko. A sice žirafa Safira. Jejími hvězdnými kmotry se staly Dagmar Patrasová s manželem Felixem Slováčkem. Dále zde proběhla oblíbená bagrová show v rámci prezentace Kovostýl Recycling. Tradiční exhibici hašení vraku měli pod kontrolou hasiči z Kunovic. Návštěvníci si mohli ve stánku firmy Nano Energy připravit šlapáním na kole čerstvý džus, zakoupit si zdravé jídlo v restauraci Rebio, navštívit biočajovnu Zonentor nebo biojarmark. Další atrakcí byl fotokoutek, tvořivé dílny nebo kovářská show. Na Dnu země pořadatelé tradičně nezapomínají na charitativní organizace. Výčežek z letošní akce putoval do domova pro postižené osoby Belinka v Kunovicích. Společnost Reds Group věnovala této organizaci šek ve výši 78 000 korun. Další šek v hodnotě 21 984 korun byl řediteli domova Belinka předán z rukou jednatele společnosti Steelmet Milana Bureše. Před akcí Den země proběhl sběr elektrospotřebičů ve firmách Kovovýroba Hofmann, Kovokon, město Kunovice, Hamé, Evektor a Aircraft Industries. Výčežek právě z tohoto sběru putoval na konto Bělinky. Rádi bychom poděkovali všem partnerům, díky kterým jsme mohli akci opět zrealizovat, a také všem návštěvníkům. Budeme se na vás těšit na dalším ročníku Dne země v roce 2015.